Opravdové zločiny. Je to tu. Další díl. Opravdových zločinů. Jo. Tak jo, než se vrhneme na naše příběhy, máme tady policejní kalendář a my už jsme v červenci. Ty jo, chápete to, že teď, já nevím, kdy to posloucháte, jo, nebo sledujete, už asi březen. Uh-huh. A že si budeme potom nahrávat další díl, bude už jako červenec. To je velká myšlenka, nezamysleli jste se teď jako všichni nad tím, že to je jako velký, že teď jsem teda došla jako k něčemu. A pak bude léto, no. Ne, že se budeme sedět. Budeme si zase nadávat na to, jaký jako vedro. Jo, to ano. A vzpomenem si, jak jsme tady nadávali v lednu a v prosinci, jak máme tady zima, máme tady topení u kolen. No a bude prostě najednou červenec a jako, jak to strašně jako letí. A z nás to tady zas poteče a vy budete říkat, proč si nesundáte ty mikiny a my je chceme mít a vy tak si je sundejte a my je nesundáme. My se stydíme za tlustí ruce, takže tak. My se nechceme sundat. Jo. Ale mám pro vás zjištění na začátek, ještě než budeme vážný. Víš, proč se říká překročit Rubikon? Já jsem, přátelé, zjistila včera, co znamená překročit Rubikon. Aha. Já si totiž pamatuju text kapely Kryštof. Já je teda nějak neposlouchám. No ale... tak to je strašně šíl. Já miluji Kryštofy a tady přes Rubikonu. Přes vlny jako Rubikonu. No. A já si říkám, protože to, jako mě ten Rubikon samozřejmě evokoval v té době Rubikovou kostku. Jo, no, já si říkám, tak asi po sobě házali přes jak jsou Rubikovou kostkou. Takže prostě já jsem zjistila, že Rubikon. Ale nevím, kde jsem prostě to na mě někde vyskočilo, že to je jako překročit Rubikon. A já, vy furt překračujete ten Rubikon, co to je? Takže Rubikon je řeka v Itálii. Jako fakt. A překročit Rubikon je, přátelé, učinit to rozhodnutí, jehož důsledky jsou nevratné. A je to podle toho, když v roce 49 našeho letopočtu, já jsem jako hodně nabitá, já jsem si četla Wikipedii, totiž no. Jsem měla sem. Že v roce 49 Cezar překročil se svými vojsky řeku Rubikon. A už tím si jako znepřátelil ten lid, wow. Protože nerozpustil tu armádu ještě před překročením ty řeky. Hej, ale tak to je úplný game changer. Chápete to? A já, takže ale... já po 20 letech zjistila, co znamená přes vlny Rubikonu. Ale já jsem to taky vůbec nevěděla. A ještě jsem si vždycky říkala, jak je to strašně složitý. Takže Richard Krajčo dá se teda převez. Víc než Harold přes řeku Styx, pojďte si říct. Takže teď jsme všichni chytrý. A můžete to šířit dál? Vůbec neříkejte, kdo vám to řekl, buďte jenom chytrý. Rok 49, Cezar, víš a jedeš. Protože to bude Icebreaker v pátek na Mejdanu. Rubikon, tak. No. Tak pojďme. Tak to děkujeme. Mám začít? Aha. Tak máme tady pohřešovaného ve Zlíně. Dušan Mikuláštík, ročník 73. Dne 7. července 2006 bylo vyhlášeno pátrání po hledaném Dušanu Mikuláštíkovi, který pochází ze Zlína. Jedná se o osobu, která byla pravomocně odsouzena pro spáchání zvlášť závažné trestné činnosti hospodářského charakteru se značnou škodou. Popis pohřešovaného. Výška 180 až 185 cm, střední postava a hnědočerné vlasy, zelené oči. A naposledy byl teda evidentně viděn jo. 7.7.2006. To bylo vyhlášeno. Nebo vyhlášeno to otázku, jak dlouho pohřešovali, že? No. A já tady mám případ, který většina z nás zná. Mám pohřešovanou Ivanu Koškovou. Tehdy 14-letá Ivana Košková byla tichá a hodná dívka. Byla neděle dne 13. července roku 1997. Zmizela i se svým jízdním kolem značky Favorit modré barvy, na kterým odjela ze svého bydliště z Příšovic, okres Liberec a chtěla jet ke své tetě do Svijanského újezdu. U křižovatky na Loukov se ještě pozdravila se svojí spolužačkou. Musela pak jet po silnici mezi obcemi Svijany a Svijanský újezd, ale k tetě už nikdy nedorazila. Měla na sobě zelenou sukni, pruhované triko a bílé sandály. Takže Svijany, okres Liberec, rok 97. Tak, a jdeme na tvůj příběh? Jo. Vidíš? Já... Víš? Ty vlastně začínáš dneska. Já si to tady otevřu. Mně se to načte. Bude to drastické? Jo, bude to. Varování pro děti a tak? Děti tam nebudou hrát žádnou roli, ale je to drsný případ. Dobře. Budu mluvit o ženě, která se jmenovala Latisha Fraser. Latisha se narodila 3. října v roce 1991 ve Washingtonu, kde žila se svojí rodinou celý život. A ta Latisha ten život neměla hned od začátku úplně jednoduchý, protože její rodina v podstatě
celý život řešila finanční problémy. Častokrát si nemohli dovolit naprosto běžné věci, které jsou pro nás všechny úplně automatické, jako třeba jídlo, vůbec se nemusíme bavit ani o nějakých dovolených a podobně. Někdy se taky stalo, že neměli ani na nájem, takže se museli častokrát i stěhovat. Měli to prostě hrozně těžký. Ale ty její rodiče, i když byli v takové tíživé finanční situaci, tak se snažili ze všech sil, aby ty peníze opatřili. Jako nebyly to žádní lemplové, co seděli doma a topili se v dluzích. Oni se jako snažili nějakým způsobem ty peníze jako sehnat. Pokud jde přímo o tu Latýšu, tak i jak to měli v té rodině složitý kvůli těm financím, tak to byla úplně normální holka. Měla kamarády, chodila do školy, spíš teda vyhledávala společnost kluků než holek, protože s klukama si víc rozuměla. Ona milovala fotbal, hokej, prostě takový klučičí svět, jo. A ty její spolužečky řešily v pubertě kluky, hadry, líčení, ale ona hrála lakros, jo. Ale jako co se týče třeba kluků, tak ty ju přitahovaly jako velice, ona pokukovala po klucích, ale prostě, myslím si, že já to taky měla takový období v životě, že jsem hrála fotbal a milovala jsem auta a oblíkala jsem se jako kluk a pak se ze mě stala pipi kiki holka. Každopádně, ona teda milovala pečení, milovala vaření a když jí bylo jako už víc, třeba těch 14-15, tak se právě začala zajímat o ty kluky. A když byla Latýša mladěnka a končila střední školu, tak se o ty kluky zajímala natolik, že otěhotněla. To byl ale velký zájem o chlapce. To byl velký zájem o chlapce, uměla vařit, péct, no tak slovo dalo slovo. Samozřejmě ta holčička, co se jí potom narodila, tak nebylo to plánovaný. Stalo se to samozřejmě omylem, protože ona byla těsně po té střední škole a nebylo to úplně s klukem, se kterým by plánovala budoucnost, ale i tak se tomu postavila a to dítě si nechala a narodila se jí holčička Diamond. Jenže ten kluk dal od nich ruce pryč. Ten odešel a on tu Latýšu nechal na pospas. A teď si jako představte, že pocházíte z chudé rodiny, teď dokončíte tu školu, chcete teda si ten život dát nějak jako do pořádku, abyste se o sebe mohli jako postarat, hlavně teda finančně, do toho otěhotníte a ten chlap, který vám to udělal, to dítě, tak zdrhne a vy se teď musíte starat nejenom o sebe, ale i o to dítě a za sebou nemáte třeba tu rodinu, která by vás mohla finančně podpořit. Takže byla v celkem jako nelehké situaci, ale ona se rozhodla, že nechce, aby ta její dcera vyrůstala v tom, v čem vyrůstala ona. Jako takhle, nechci tady, aby to nevypadalo, že tady haníme její rodiče. Oni fakt byli jako skvělí rodiče, ale myslela to v tom slova smyslu, že nechtěla, aby zažívalo to její dítě tu chudobu. Takže se tomu postavila a hledala si práci, aby uživala jak sebe, tak tu holčičku a nakonec zakotvila v McDonaldu. A v tu dobu jí bylo 19 let a po dlouhé době se cítila, že má nějakou jistotu. Protože peníze, co si vydělala, nebyly sice na žádný jako velký vyskakování, ale zvládla z toho vyžít, dokázala obstarat tu holčičku, zvládla nějaký nájem a byla na sebe jako pyšná. A myslím si, že velkým právem. A pyšná samozřejmě na ní byla i rodina, protože podle slov, ať už jejich sourozenců nebo bratranců, taťky, mamky, tak říkali všichni, že byla hrozně milující máma a že na prvním místě byla vždycky jenom ta dcera a všechno se odvíjelo jenom od té Diamond, že ta byla prostě na prvním místě a nic okolo jiného nebylo. Zároveň teda nechtěla zůstat jen v tom mekáči a ona toužila, protože nezapomínejme, že ona ráda pekla a vařila. A ona ten mekáč brala jenom takovej start, aby se nějak zajistila a její sen bylo vařit někde v kuchyni, v nějaké restauraci a pak se vyšvihnout na nějakou šéfkuchařku. Jakože měla i nějaký ambice. Což samozřejmě obdivoval hlavně ten její táta, protože byl hrozně rád, že ta jeho holka není na jednom místě a snaží se nějakým způsobem posouvat. A vlastně by byla jako první z té jejich jako rodiny, co by to v uvozovkách jako někam dotáhl a netopil by se jenom v dluzích. Takže kdykoliv to šlo, tak je jako maximálně podporoval, takže pomáhal třeba konkrétně ten táta s hlídáním té holčičky, aby ona měla čas. Ona byla i na nějakém jako kurzu vaření, fakt se jako snažila pořád zlepšovat. Sečteno, potrženo, i když to neměla jednoduchý, tak se s tím zvládla poprat se vším skvěle. Jenže všechno se změnilo 2. srpna roku 2010. Latýša šla ten den klasicky do práce, pro malou měla hlídání a po té práci nedorazila domů, takže
si její rodina nejdřív myslela, že se třeba zakecala s kamarádkou, ale když jí volali, tak měla vypnutý mobil. A tak ten taťka jej na nic nečekal a jel rovnou do toho McDonaldu, kde pracovala a doufal, že se tam jako dozví, kde je, a teďka doufal jako v hloubi duše, že třeba jim vypadl nějaký zaměstnanec a ona za něho vzala druhou směnu, nebo řeší něco s manažerkou, nebo tam má kamarádku na kafe, prostě cokoliv. Ale když tam přijel, tak se dozvěděl, že Latiša byla normálně na své směně a pak odešla domů. A teď tu samozřejmě byla otázka, kam jako šla, protože oni jako nechtěli na jednu stranu hned vyvolávat paniku a nechtěli jít hnedka na policii, což naprosto chápu. A začali teda obvolávat její kamarádky a i kolegy z práce, ale nikomu se neozvala a s nikým se neviděla. Takže to bylo jako takový zvláštní a nedokázali najít jako jiný důvod, s kým by měla být. O žádným chlapovi nevěděli a nezapomínejme, že ona fakt tu holčičku měla na prvním místě a vůbec k ní jako nesedělo, že by po práci si šla senu na víno s nějakým chlapem a nedala o sobě vědět a nevyzvedla si tu holčičku. Takže nakonec šla její rodina na policii a nahlásili jí zmizení. Jo? Tam jim teda popsali všechno do detailu, jaký měla harmonogram toho dne, co byla zač, že neměla žádný záznamy v rejstříku, neměla dluhy, teď měla do toho tu dcerku, kterou by neopustila. A hlavně chtěli té policii to vysvětlit, aby to nevypadalo, že se do někoho třeba zamilovala, protože měli takový teorie, ty policisti, že se třeba zamilovala a utekla s někým pryč. Ale jí tady drželo to dítě, takže to byla úplná jako na blbost. Ta policie udělala v podstatě to stejné jako ten její otec. Oni vyslechli spolupracovníky, kamarády, ale nikdo o ní nic nevěděl. Do toho samozřejmě hledali třeba nějaký důvody, proč by třeba se na chvilku, proč by třeba utíkala, jestli se s někým nepohádala, jestli ji někdo nevyhrožoval, jestli někomu nedluží peníze, ale nic se nezjistilo. Takhle to trvalo týdny. Všude po městě letáčky, její fotka, teď policie vyzývala ty lidi, aby se jako ozývali, jestli ji viděli, ale vůbec nic. Jako kdyby se po ní slehla zem. Skličující na tom všem bylo to, že ta policie měla jenom jednu informaci. Šla do práce, skončila jí směna a šla domů a nedorazila. Oni se neměli od čeho absolutně odpíchnout, oni neměli nic, neměli žádný svědectví, nikdo na té cestě neviděl. Víš, že by třeba řekl, hele, já jsem ji viděl o půl jedné, jak stojí na autobusovém nádraží. Prostě něco, co by jim pomohlo tu časovou osu trošku poskládat. Oni neměli vůbec nic. Žádný záznamy z kamer, prostě jako kdyby se vypařila. Ta její rodina z toho samozřejmě byla úplně položená a byli hodně aktivní, co se týče toho vyšetřování. Oni často vystupovali v televizi, neustále se snažili, aby vlastně ten její případ, aby se na něho nezapomnělo, aby vlastně ty lidi pořád věděli, že se po té jejich dceři pátrá, takže pořád a pořád byly někde ty její fotky, aby ty lidi ji pořád měli před očima a byli pozorní. Dokonce se dalo dohromady několik dobrovolníků, kteří prohledávali okolí, ale nic se prostě nenašlo. Uplynul půl rok. A nastal zvrat, jo. V tu dobu už samozřejmě fungoval Facebook a právě na Facebooku přišla sestře Latíši hodně podivná zpráva, jo. Ten člověk, respektive ten profil člověka, který to poslal, tak vypadal jako celkem nevěryhodně. Žádný fotky, skoro žádní přátelé. Vypadalo to, jak kdyby si někdo ten profil vytvořil jenom na ten den. A přišla jí zpráva. Tvoje sestra je mrtvá a tebe, holčičko, nepřestanu sledovat a další smrt se blíží. Neobtěžujte se lepit letáky, stejně je strháme. Její tělo je v Rock Creek, což je velký městský park takovej. A tohle přišlo té ségře. Mm-hmm. A byla teda velice rozumná, šla to samozřejmě říct rodičům a okamžitě, jako do pár minut, o celé věci informovali policii. A protože ten dotyčný tvrdil tak strašnou věc a navíc v podstatě vyhrožoval smrtí i té její sestře, tak policie jednala celkem rychle a začali prohledávat ten park. Byli tam teda několik dní a nic se nenašlo. Jakože fakt to prohledávali centimetr po centimetru, ale nic se nenašlo. Žádná stopa ve smyslu třeba kus oblečení, vlasy nebo něco podobného, kabelka, cokoliv, prostě nic. A celá tady ta věc se samozřejmě dostala do médií a ve Washingtonu to bylo obrovský téma. A možná
právě kvůli tomu, že se to tak zmedializovalo, tak jeden den přišel na policejní stanice člověk, který teda chtěl a zůstal v anonymitě a chtěl dát informace ke zmizení Latýši. A ono, takhle, ono dodnes není jako úplně stoprocentně jasný, kdo to byl a co přesně řekl, ale co se ví, tak je to, že na základě toho svědectví bylo okamžitě zadrženo 6 lidí. Nikdy nebylo zveřejněný, jak ten člověk vypadal, kolik mu bylo, co to bylo za člověka, co jim přesně řekl, to si ta policie nechala pro sebe, ten člověk zůstal v anonymitě, ale bum ho, 6 lidí jako zadržených. Což byl samozřejmě obrovský šok a nikdo nechápal, o co tady jde. A nešlo teda jen o muže, ale šlo o 3 ženy a 3 muže. A teď si každý jako kladl otázku, jako co se pro boha stalo, jak tady ta parta lidí může mít jako prsty ve zmízení té Latýši. A nejšílenější je na tom to, že nejmladšímu členovi tady té skupiny bylo 16 a nejstaršímu 25. Takže to nebyl jako žádný gang tvrdej. Mladí lidi. Ti kluci se jmenovali Lawrence Hassan, Johnny Sweet a Brian Geiter a dívky se jmenovali Linnea Bell, Annika Nielsen a Cynthia Proctor. Ta policie musela samozřejmě celou tu partu pořádně prověřit, aby zjistili, o koho vlastně jde, co jsou zač, jestli ten člověk, co na ně donášel, mluvil pravdu, a zjistili, že tady ta parta kamarádů, někteří z nich, ne všichni, znají Latýšu. A tady ta parta spolu tráví většinu svého volného času a jsou to takový jako spíš flákači, kteří jenom vysedávají někde na lavečce jako s lahvinkou, nic nedělají, jako nejsou tam všichni ani kriminálníci, ale tak jako na ten život pečou. No a oni se jako často navštěvovali mezi sebou a oni teda u některých z nich provedli domovní prohlídku. Teď do toho někteří bydleli ještě u rodičů, což muselo být taky pro ty rodiče šok, že máš 17-letý dítě a pak tam dojdou kriminalisti, že tvoje dítě je jako podezřený z vraždy, že tě to tam jdou prohledat. A někteří teda bydleli sami, protože jim už bylo více jak 20. No a takovou prohlídku provedli i u Briana Geitera. A tam to teda na první pohled vypadalo naprosto čistě, on teda bydlel sám, už bydlel bez rodičů. A nenašlo se nic, co by jako naznačovalo, že by měl prsty ve zmizení té Latýši. Ale obrovský zvrat nastal v momentě, kdy vyšetřovatelé použili luminol. Víme, poliješ, modrá, šiš, krev. Oni ho použili na ložnici a tam nastal šok, protože celý ten koberec svítil jako měsíček, ale úplně jako celý. A teď ta krev byla jako... To byl obrovský flek, jakože obrovský flek. A když ten koberec odkryli, on to byl jako velký koberec z rohu do rohu, tak našli krev, která byla jako kdyby vpitá do té podlahy pod tím. Takže nešlo o malý množství krve. Jo? A dokonce ta krev se tak jako chvilkama táhla, že to vypadalo, jak kdyby to tělo někdo táhl. Takže v ten moment začaly výslechy. Vyslýchali každého zvlášť a šlo to teda jako po másle, protože hlavně ty holčiny se sesypaly a začaly teda mluvit. A všichni se nezávazně na sobě zhodli na tom, že kápo celé jejich bandy je Johnny a Brian. U Briana se doma našla ta krev. No a celá situace podle nich byla následující, jo. Johnny Sweet, což je jeden z nich, jeden den přišel s tím, že Latýša mu ukradla skoro $1,000. A byl hrozně naštvaný. Začal jako na ní nadávat a vztekat se a mluvil o ní sprostě, že by si jako zasloužila dostat výprach za to, že chce ty prachy zpátky a blablabla. Ale on na to jako neměl žádný důkaz. On na to neměl žádný důkaz, že by ty Latýši kdy ty peníze půjčil. Ale protože byl kápo, tak to nikdo nerozporoval, tady to jeho tvrzení. No a Johnny to nechtěl řešit slušně a vymyslel si teda plán, do kterého zapojil celou svoji partičku. Nápad byl takovej, že tu Latýšu pozvou k Brianovi po práci. Oni věděli, že dělá v tom mekáči. Všichni se schovají, nalákají tu Latýšu do ložnice a tam v jeden moment všichni vylítnou, zbijou jí, dostane lekci za to, že kradla, a pak ji pustí. Ale ta realita byla teda bohužel jiná. On ji opravdu pozval k tomu Brianovi. Ona opravdu přišla po té směně v tom McDonaldu. A
všecko jako probíhalo podle plánu s tím rozdílem, že když došla do té ložnice, tak opravdu všichni vyletěli, svázali ji, dali jí roubík a všech 6 lidí do ní kopalo. Někdo ji vzal i nějakým předmět, někdo vzal i nějaký předmět, aby ji uhodil. Byl to jako strašně brutální útok. Dokonce měla být škrcena a když upadla do bezvědomí, protože jí chudinku strašně zbyli, tak ji zavřeli do skříně, kde teda bohužel na následky zranění zemřela. Takže ta chudina umřela ještě někde tam pohozená a zamčená ve skříni. Když oni zjistili, že je mrtvá, tak si z toho nikdo nic moc evidentně nedělal, protože se přemístili do jiné místnosti. Nic z toho nedělali. Oni vzali to tělo z té skříně a přenesli do ložnice. Což vlastně potvrzuje, jak je tam ta krev na tom koberci, jak ukázal ten luminol, že ji jako táhli, tak je to tam opravdu jako vidět, že ji táhli. Dali ji, prosím vás, do vany, tam ji nechali, šli si pustit televizi, otevřeli si piva a udělali si hezký večer. A možná díky tomu alkoholu tak trochu otupěli tu hlavu a neřešili teda, co se bude dít dál, ale jako ráno samozřejmě všem došlo, co se teda stalo, že mají sakra mrtvou holku v koupelně, takže co teď budou dělat. No a nakonec se teda rozhodlo, že tělo rozřežou. To se taky stalo. Části toho těla rozdělili do pytlu na odpadky a kluci je postupně odváželi do zmiňovaného parku, o kterým jsem mluvila, kde se nacházely kontejnery. Ale jako mega moc kontejnerů. A oni je vyhodili do toho kontejneru, ty pytle. Což víme asi, co znamená, protože nezapomeňte, je to skoro rok. Teď ty pytle se odvezly někam na skládku a je v podstatě jako nemožný, aby se vůbec kdy našli tady ty pytle s tím tělem a opravdu se nikdy nenašli. Všech těch 6 bylo nakonec teda obviněno z vraždy a bylo potvrzeno, že krev na koberci opravdu patří Latýši. Našlo se tam DNA všech 6 lidí, což ale nás jako nepřekvapuje, protože tam všichni ten večer byli a chodili tam pravidelně. A u toho soudu zazněla celkem zajímavá teorie o motivu. A ta je taková, že co když nešlo jako o peníze, ale šlo o nějakou žárlivost. Protože oni se dřív, nevím konkrétně, kteří to jako byli, ale část té party se s tou Latýšou roky předtím jako bavili a byli v podstatě trošku jako nejlepší kamarádi. A teď oni, ta celá parta, měli za největší highlight svého života, že se jako opijou, že půjdou někam ven, budou jako někoho pomlouvat, ve škole špatný známky. A teď najednou ta Latýša měla to dítě, měla tu práci, začala se jako stavět na vlastní nohy a vlastně měla ten život, začala ho mít tak jako zakotvený, na rozdíl třeba konkrétně od toho Johnnyho a podobně, tak jestli v tom třeba nehrála roli nějaká žárlivost, protože ona na ně ani neměla samozřejmě čas, neměla čas na nějaký blbosti a vysedávat na lavečkách a chlastat tam krabiček, prostě neměla, má jako dítě. Tak jestli tam nebyl i nějaký takový hněv z jejich strany. Všichni se teda přiznali, že se na vraždě podíleli až na nejmladšího Johnnyho, ten všechno u soudu popřel, ale všichni u soudu vypověděli, že to byl on, kdo celý ten útok vedl a inicioval s tím, že ty výslechy probíhaly, bylo to, vyslýchali každýho zvlášť. Všichni nezávazně na sobě řekli úplně ty stejné věci, takže by to byla obrovská náhoda. On byl teda nakonec ten Johnny odsouzen na 30 až 52 let. Brian, to byl ten nejstarší, to byl ten, který mu patřil ten byt, tak ten se přiznal, že ji škrtil, rozřezal tělo a pak všechno odvezl další den do parku. Ten byl odsouzen na 32. Lorenz Hassan dostal 18 let a všechny ty dívky dostali od 9 do 18 let. A je tam jedna hrozně jako děsivá věc, ona vznikla, protože jak ta rodina byla jako hodně aktivní a vystupovali v různých televizních pořadech, tak vznikla jako reportáž, kde je ten Brian, ten, který mu patřil ten byt, a oni jsou právě u toho jeho bytu a je to ještě v té fázi, kdy po ní jenom pátrali. Vůbec se nevědělo, co se děje, oni vůbec nebyli podezřelí. A s tím Brianem tam stojí máma té Latýši. Mm-hmm. A on jí říká, jestli jako chcete, pojďte se klidně podívat ke mně, ať fakt máte klid na duši.
já bych vám tak rád pomohla, ale já vůbec fakt nevím, kde by Latýša mohla být. On ji tam objímá a on ji uklidňuje, že jako všechno bude dobrý, že se Latýša určitě jako najde a že kdyby cokoliv potřebovala, tak je tady pro ní, protože měl Latýšu rád a ona mu tam brečí na rameni a brečíš na rameni vraha své dcery. To je přece jako, to je odporný. Odporný. Takže jako, no, je to takový, mě to spíš jako hlavně mezdalo z toho důvodu, že se mě strašně líbilo, jak ona byla taková, jako že se ten život úplně otočila a úplně o nesmysl a byla hrozně jako snaživá, pak přijde nějaký blbec a... Čekaj, ale jaký musíš mít jako nulový svědomí, když jako objímáš tu mámu tam, chápeš, víš, jakože... No, strašný. Schořte. Burn in hell. Já jsem tě, myslela, že mám schoře a já mám zůstaňte na život, zůstaňte na sobě. Tak to ne. To pro vás není. To pro vás neplatí. To pro vás neplatí. Dobře? Ale pro vás jo, pro naše posluchače. Pro vás jo, ale tady pro tu partičku to neplatí. Střídačka? Tak jsme zpět. Jsme zpět. A já pro vás mám, já jsem totiž zjistila, že hrozně moc, nebo hrozně moc, dost trestných činů se děje bývalým modelkám Playboy, já nevím, jestli jste to postřehla, nevím, protože furt vyskakuje, já nevím, jestli, takhle, aby se si nemysleli, jo, že si můj telefon udělal nějaký jako algoritmus mého vyhledávání, jo, a podle toho mi nabízí témata, tak to není. Playboy není úplně moje stránka, ale že jako spousta těch holek, který jako figurovali v Playboy, jako ve starým poctivým Playboy, ještě za Hugh Hefnera, jmenoval se Hefner, ten dědek, tak vlastně tak ono jich bylo velké množství a samozřejmě, když se v tom točí prachy, dejme tomu i drogy, tak ne každý to jako rozchodí a přežije. A teď na mě teda vyskočil mimochodem článek o slečně, která psala, že s ním museli mít všechny sex, že, protože to byl šéf Playboy, jak si jako, tak on byl tím pověstnej. A že byly doby, kdy měli třeba všechny infekci. No nic. A já mám tady příběh, který teda depodl hůř než infekcí o Pole Slodivsky, která měla s Playboyem co dočinění. Byla to teda krásná mladá žena, která se snažila jako žít svůj sen, řekněme prostě. Chtěla prorazit ve světě jako modelka. Narodila se 15. listopadu 83 v Garden City v Michiganu a její rodiče teda nebyli úplně vzoroví. Táta se o rodinu moc nezajímal a víceméně se doma ukazoval jen jako sporadicky. A matka té výchově těch dětí úplně moc jako nedala. Takže když třeba Pole bylo 14, tak začala randit s 29letým mužem. Oh. Jo, a teď jako se zamysleme, zase jsme u toho, jo, to je 15 let rozdíl. Což když jí bude 30 a je mu 45, tak je frér kaňour a našel jsem mladou holku. I kdyby jí bylo 20 a je mu 35, je to v pořádku. To mě nenapadlo, vidíš. No. To je ještě lepší. No, ale... To jsi kaňour, co jsi našel mladou holku, to chápeme. No. Ale když je jí 14... A to by 29, je to divný. Hlavně jako, co ty vidíš na ní. Jako to, že ona může být jako na starší, tak dobrý. To chápu. Mně se taky vždycky líbilo. Ale tohle ne. To ne. To mě neříkejte, to ne. Jakože, co vidíš na 14, je to divný. Je. Jak říkám, chápu to. Její starší chlapy, jasně, 29, tak to je ještě malý kluk. No nic. A ta máma to neřešila, což je jako samozřejmě divný. Jo? Jakože, když by třeba moje dcera ve 14 chodila... s 29letým klukem, asi bych se o to jako zajímala. Nějakým způsobem, jako furt není plnoletá, asi bych jí to zakázala, jo? Pojďme si říct. Nebo bych na něj zavolala třeba Poldy. To bych jako zakročila bych nějak. No a zakročila teda nakonec Polina starší sestra, která jako měla všech pět pohromadě a řekla si, no hele, není to úplně jako v pořádku, když tady jako svádíš prostě 29letý jako 14letou holku. A nahlásila ho na policii za vztah s nezletilou. Pěkně. God bless její starší sestru. No, během dospívání sněla Pola o tom, že se teda stane modelkou a ve věku 19 let měla teda velký zájem stát se členkou Playboye. Jo, bavíme se o roce 2003, kdy to bylo jako hodně, hodně prestižní. Je pravda, že Hugh Hefner už je po smrti, je, viď? Já mám jako vždycky přijde, ten dár pohřbívat ty lidi, ale... Že ona vypadala stejně staře už 20 let. On vypadal, že už je 20 let po smrti. Takže dejme tomu, že je. A teď už ta sláva jako... Playboy existuje, ale už to není jako takový ten vňavej jako glamour, nemá to to kouzlo, přesně tak. Takže v té době jako chápeme, že pro ty mladý holky to jako bylo něco. Když to já nevadí. Bych tam chtěla taky v té době. Chtěla, jo.
No, tak mě bylo 7. To by mě asi úplně neprošlo. No tak počkej, tak my se tady pohoršujeme 14 letou holku, ale mě bylo 7 šlapek do Playboye. Ale beru, jakože kdyby mě bylo v té době třeba 19, tak bych tam chtěla asi. No, ale ty holky podle mě jako nejí a tak nemají moc zábavný život. Ale bych toho Hefnera bavila, myslím, že smál. Konkurence jako bude veliká, že ještě máš jako 10 buchet s tebou. Ale žiješ v tom domě. Tak. Tak, nemusela bych řešit nájem. Jak se říká? Činži. Činži, ano, činži. No, jako, ale bylo by to asi teraz vykoupený. Jako, jak říkáš, on už 20 let vypadal, že je mrtvej. Hele, jako, já bych si to dala jako takový Erasmus, jako takový půl rok bych tam chtěla to prožít jenom. Infekcí vaginální. To. Jakože hezký, ale... Ale pálilo to. Ale trošku to pálilo a kanestem jsem se vozila sebou. Pánové, promenou teda. Ježiši Kriste. Infekce. Když jsme u těch starých pánů, já mám potom dotaz a potřeba bych na ně znát odpověď, ale nemá to jako nic se zločinem. A ty se otáčíš, jak kdybych na to měla odpovědět, kdybych věděla. Ne, ale bude tě to bavit. No, ale nemá to nic společného. No, připomíň mi to, protože já takhle vždycky něco řeknu a pak napíšete, že já na to zapomenu. Protože mám v hlavě lečo, to se ví. Ano. Tak až bude na konci prostě, tak já prostě mám dotaz, něco jsem slyšela a potřebuji se to ověřit. Myslím si, že mi to, já to taky nevím, ty to taky nebudeš vědět. Doufám. No, zpátky teda k příběhu. Ona teda chtěla být v 19 letech modelkou Playboye a v roce 2003 se dokonce objevila ve videu, který natočili tvůrci Playboye a jmenovalo se to The Ultimate Playmate Search a bylo to jako k výročí nějakýmu a tam těch holek bylo evidentně jako hodně, nicméně ona jako čekala, že jí to otevře ty dveře a někdo si jí jako všimne, že teda je krásná holka a někdo jí nabídne nějakou spolupráci prostě s tím Playboyem, ale nestalo se tak. Nicméně, starší sestra tý Polly, jmenuje se Kelly, jo, budu mi říkat Kelly, ona se tam ještě mihne v tom příběhu, tak pak jako vyprávěla, že byla jako šťastná ta Pola, že to aspoň jako zkusila. Uh-huh. Že prostě ve finále, ona to popisovala, cituju, jo, bylo tam asi 500 žen a jenom 50 z nich se dostalo na tohleto výroční video. Takže reálně jako... To bych asi dobrý, taky čekala posun dobrý. Roku. A byla tam. No a... Protože se jí nehrnuly žádný nabídky, musela se nějak živit, takže se snažila najít si práci jako modelka, ale nakonec se úplně nezadařilo, takže jako pracovala jako... Někde se píše jako prostitutka a někde jako striptérka v klubu. Já bych věřila spíš té striptérce, ale možná, když někdo jako třeba řekl, že je agent modelingovej, tak možná šla jako dál. Jo. Bych to tak jako vnímala, že jako tu kariéru chtěla jako hodně. Když jí bylo něco přes 20 let... tak začala vztah s Kevinem Kleimem. Ten byl asi 8 let starší, že mu bylo 28. Vidíte, a tady ten rozdíl už je v pořádku. Jo, ano, už jí bylo 20 ano. let, takže v pořádku. A jak se shodli její přátelé, tak sice teda rozdíl byl v pořádku, ale byl to hodně toxický vztah. Nevlastní otec Polly, Richard Watkins, řekl později s novinářům, že od začátku toho vztahu tvrdil, že by s ním neměla být. Často se hádali a navíc se oba uchylovali jako k násilí, kdy oni jako to nebylo o tom, že by byl násilný jenom ten Kevin, ale ani ona jako se nenechala sám být, řekněme. Vysvětlím. A Pauliny výdělky teda byly dost dobrý na to, že se mohly přestěhovat do Los Angeles, když v té době, to bylo rok 2008, došlo ke krachu trhu s bydlením. To znamená, že nemovitosti byly jako nízko, takže si mohli dovolit nějaké bydlení, takže nějakou dobu se pohybovala mezi Michiganem, kde ona měla ty rodiče a kde se jako seznámila s tím Kevinem a tou Kalifornií. A jednou se dokonce měla po SMS-ce Paula svěřit svýmu ex-partnerovi, že se jí měl Kevin pokoušet zabít. Aha. Jenomže, víš jak, hádáš se, do toho nějaký alkohol, protože na druhou stranu, aby jsme tady jako předestřeli všechno, tak v roce 2009 byla Paula zatčena v Kalifornii po tom, co na Kevina zaútočila a měla ho napadnout rozbitou lahví. Tak to se s tím necrcala. Takže pozor, zase jako ono, když někomu rozflákáš flašku v hlavu, je to trošku jako útok, jo? Hej, že tak... můžeme se jako bavit o tom, že kdo se koho pokoušel zabít. Každopádně, ona byla propuštěna na nějakou kauci, nějakých $5,000 jsem našla a pak byly staženy všechny obvinění, protože se to týkalo jeho a on s ní jako dál žil. Nicméně v prosinci 2009, na konci toho samého roku, byl naopak Kevin zatčený za to, že v Michiganu Paul zlomil nos.
Takže jak říkám, jako jo, já na bráchu, brácha na mě, bylo to takový jako takhle. V pořádku to není. Ani z jedné strany. Jakože pakli, že na sebe s partnerem jdete s rozbitou flaškou nebo si navzájem lámete nos a není to přitom, že jste omylem upadli u sexu, nebo když jste šli opilí jako z party, tak to není v pořádku. Jo, tady se jako zastavme u tohohle bodu, že my se tomu jako smějem, že si neměli co vyčítat, ale ve chvíli, kdy jako si dáváte do držky, není to v pořádku. Ne, no, ale neměli si jako co vzájemně vyčítat. Spíš. Neměli, tak, ale no. Jako tam to bylo takový, že spíš jako, když by šlo o obvinění z domácího násilí, tak nevíš, koho jako obvinit jo. Dřív. Jo, ale v pořádku to nebylo tak či tak. Jako takhle, jestli se doma jako řežete a baví vás to v rámci nějakých hrátek, jako že si dáváte do držky a lámete si nosy, proti gustu žádný disputál, kdo jsme, aby jsme soudili, ale jako musí pojď to být dobrovolný. Pojď pindourem, kdo je bez viny. No, pojď pindourem, kdo je bez viny, ať to je jako, jo, rozumíme si. No, za to zavolala. Tak jako nechci být jako posudková komise, rozumíš? Jakože jestli vás baví se mydlit, jak se mydlete. No, to, když vám to nemusím svítit. No, teď se ale dostáváme teda do přelomu roku 2009-2010, kdy oni se rozhodli, že pojedou do Miami přes Silvestra, aby tam oslavili teda konec roku a ona měla jako potřebu, jak chtěla být hrozně jako slavná. To bylo jako fishing for fame, jako blázen. Jo? No. Takže ona obrážela takový ty party, kde měly být jako slavní lidi a chtěla jít na Silvestra na koncert Lady Gaga a pak měla být právě after party v nějakém klubu a tam bude spousta slavných lidí. Jo, takhle. A tam právě naše Paula nechtěla chybět. Bohužel pro ní teda byla cesta do Miami poslední cestou, kterou kdy podnikla. Silvestr proběhl. Přelom roku 2010 byl teda za nima. A oni vyrazili 3. ledna 2010 do klubu Space Miami. Byla to spíš taková jako after party, protože oni tam dorazili jako nad ránem. Jo? Už prostě šli z jiný party. Byli mladý, ježkovi oči, proč ne? Je vtipný, že tam můžeš jít jako do normálního, jako elegantního klubu, tady když na afterparty, tak většinou končíš v nocstopáči. Nemá to ten glamour, jo? Jo. Nemá to ten šmenc, že třeba Studio 54 už asi není o to, já nevím. No, to je ale ani tam teda neproběhlo všechno v klidu a vzhledem k tomu, že bylo nad ránem, oni oba dva byli pod vlivem alkoholu, tak tam zase došlo k nějakému jako fajtu, jo? Podle Miami New Times se vyjádřilo vedení toho klubu k tomu incidentu. Že teda Paula s tím Kevinem se pohádali, fyzicky se napadli, bylo to přibližně v 7 hodin ráno, jo, 3. ledna. Ježiši to byla jako velká Kriste. Afterparty. Jako dokážete si představit, jak ty lidi vypadají v 7 ráno. Boha jeho. A když teda došlo na to násilí mezi něma, tak zasáhla ochranka toho klubu a Kevina vyvedli. Tak je to chlap, tak vyvedeš toho chlapa, nebudeš vyvádět tu ženskou. On měl odjet taxíkem do jejich společného hotelového pokoje, kde bydleli, a tam se druhý den ráno, respektive tak dopoledne, probral se s obrovskou kocovinou, ale hlavně byl na tom pokoji sám. Takže zavolal na policii a říká, hele, já jsem se prostě zbudil tady v hotelovém pokoji, my jsme se včera pohádali s přítelkyní v klubu, ona nedorazila, já mám o ní jako strach. Ta policie mu řekla, že nemůže podnikat žádný kroky, dokud neuplyne 24 hodin, protože mu říká, no tak vy jste mladý, teď prostě, když řekne, že v 7 ráno ho vyhodili z klubu, tak si každý jako udělá no, asi obrázek o tom, jak jste museli vypadat, takže si řeknou, tak frérka někde leží prostě nalitá u někoho na gauči, nebo v posteli, nebo prostě ještě v tom klubu, jakože... Dává to smysl. Dává to smysl, jako asi bych hned nepanikařila, že se něco stalo. Nebo ho mohla opustit, víš, jako pohádali jsme se, no tak frérka si řekla, kašlu na tebe a je někde u někoho cizího, takže musí jako se čekat. Kevin mezi tím teda obolával nějaký známý a nikdo o ní nic nevěděl. A hlavně on tvrdil té policii, že to nedává smysl, že i kdyby se sebe víc jako pohádali, takže vždycky přišla jako domů po té hádce, že to protože pro tu policii to bylo takový jakože red flag, ale oni se hádali už tak často, že už to jako jim to nepřišlo. No, že to bylo přirozený. A on se teda snažil dát se dohromady všechno, co se jako mohlo stát, ale nějak jako se ona prostě nenašla. Z kamerových záznamů toho klubu bylo patrný, že opouštěla ten klub kolem 7 hodin a 20 minut, to znamená asi 20 minut po něm. Doprovázel ji jeden ze zaměstnanců klubu, to je vidět na té kameře u toho vstupu, že jako odcházejí. No a tím, že video zachytilo Paulu s tím zaměstnancem, tak se policie domnívala, že byl asi poslední, kdo ji jako viděl. Ale našel se svědek, který později uvedl, že viděl Paulu odcházet z nedalekého parkoviště. A tam už s ní nebyl ten zaměstnanec, ten se měl pak vrátit do toho klubu. Aha. S neidentifikovaným mužem,
který byl nakonec jmenovaný jako potenciální podezřelý. 14 hodin potom, co ona opustila ten klub, přijala policie telefonát od někoho prostě z ulice, že v severní Miami hoří kontejner. A bylo to asi 120 bloků od klubu Space v průmyslové oblasti toho Miami. Takže hasiči přijeli hasit ten kontejner, uhasili ho a zjistili, že v tom kontejneru je spálené tělo. To tělo teda identifikovali na základě zubních záznamů, protože bylo na úhel. Co se týká nějaký potom zprávy z pitvy, tak bylo teda potvrzeno, že se jedná o Paulu Sladevsky. A patolog řekl, že tam nebyly žádný stopy po noži ani žádný střelný zranění, takže pravděpodobně byla uškrcena. A až potom teda bylo to tělo spáleno. Takže jako budiš útěchou, že teda... Že byla po smrti, byla když hořela. No ale stejně jako spálíš, víš, jako to tak je. No a jako první samozřejmě všechny napadlo, že za smrt Pauly může jí partner. Logicky, vždycky prvního podezříváte toho partnera, do toho oni se dost hádali, prali se, ještě k tomu konfliktu reálně jako došlo. A, takže policie napadlo, že třeba se pohádali znova, on jí napadl, přehnal to, mohla se bouchnout do hlavy, nebo ji uškrtil. Víš, jako taky to, že jí chceš jako pohrozit, pak to jako přežineš. A tak se chtěl třeba zbavit důkazů. Víš, jako že spanikaříš, vylekáš se a pak to chceš nějak jako zachránit. Policie ho teda zpočátku opravdu velmi detailně prověřovala, ale nakonec ho jako možného pachatele zavrhla. Dokonce i ta Kelly, ta sestra Pauly, se postavila na jeho stranu, protože ona přišla i s docela logickou úvahou, že oni neměli půjčený ani auto, jak by přesouval to tělo, jakože 120 bloků je dost, jakože, takže ji jako táhnul a netáhnul ji jako ve dvě ráno, táhnul by ji o půl osmí, kdy už ti lidi na těch ulicích jako jsou, když už chodili lidi venčit psa, chodí do práce, běhat, nevím, a nikdo by si jako nevšiml, že někdo táhne jako tělo mrtvý holky, víš, jako 120 bloků, takže to jako nedává smysl. Nakonec teda policie zveřejnila identikit neznámýho chlapíka, tak jako popsal ten svědek, který s ním měl být viděný na tom parkovišti. A bohužel teda tenhle ten možný podezřelý nebyl zachycený na žádný kameře. A teď oni zveřejnili ten identikit a v médiích teda došlo jako trošku ke zmatku, protože mezi tím ten Kevin dával jako rozhovory novinářům a začal tvrdit, že potenciálním podezřelým, přestože policie zveřejnila ten identikit, takže potenciálním podezřelým by mohl být vyhazovač tomu klubu Space. A nebo dokonce teda muž, který byl zachycený na tu kameru, jak s ní jde, když odcházela. Ta policie tyhle ty teorie teda rychle vyvrátila. Ten, kdo na tom videu kráčí s tou Paulou, není chlapík, který by se podobal tomu muži z toho policejního identikitu. Jde jako o to, že ten svědek ji viděl ještě potom, co šla tady s tím člověkem, to znamená, že musela být naživu. Jo? Z toho se jako odrážela ta policie. A navíc ten muž, který tu Paulu doprovází z toho klubu, je běloch bez vousů a podle toho nákresu, vy ho uvidíte v detailech dílu, tak byl jako Hispánec a měl vousy. Co se týká podezření na zaměstnance klubu, tak ten majitel se toho docela zhostil a dodal policii kamerový záznamy kompletně i seznamy zaměstnanců, co měli být ten večer v práci. A všichni byli v klubu i potom po lině odchodu, to znamená, že nikdo jako nemohl si odběhnout, jako ono tě to časově zabere, že? Když máš auto, musíš ji zabít, musíš ji odvíst, musíš to tělo zapálit. A podle těch kamer prostě tam byli všichni. I ti, co ten, co ji odešel doprovodit, vrátil se a navíc tomu nákresu neodpovídal žádný z těch zaměstnanců. Jo. Takže rodina s tím Kevinem, jak, jako vyškrtáváš ty potenciální podezřelí, přišli s teorií, jestli by to nemohl být teda nějaký návštěvník klubu. Jenomže to zase jako nesedělo k té Paulině povaze, že ona prej jako, jestli měla na něco dar, tak to bylo jako umět přečíst jako chlapy. Mm-hmm. Že jako nenaletěla jen tak jako prvnímu, což v případě toho Kevina nevím teda. Ale třeba jí to bavilo, jakože dobře. A tím, že pracovala přes 8 let jako v těch nočních klubech a měla zkušenosti, takže jako, že by nikdy neodešla nikam s nikým cizím, jo. Ale tady podle mě to bude narážet jako na skutečnost, že tam mohl být zase někdo, kdo chtěl jako využít toho, že ona chce být ta modelka. No a hlavně bylo 7 ráno a byla opilá.
Víš, to je taky další věc. Jakože řekne, no tak ať se vám nic nestane, já vás doprovodím. Víš, jako to bych nebyla jako brnou minci, že jako a může to být frér, který tam mohl mít partu kámošů, nebo to mohl být třeba někdo jako známej. No. Víš, jako... Ten hispánec s tím nemusí mít ve finále nic společného. Jo, no. A mohl to být někdo jako známý, ale zase by jako s ním viděli odcházet. To je jako těžký, no. Ten Kevin Pozic tvrdil, že přestože klub nebo manažer toho klubu tvrdí, že nikdo ze zaměstnanců není podobný tomu identikitu, tak Kevin tvrdil, že ten jeden z těch vyhazovačů tak prostě vypadal. A dokonce šel do toho klubu, aby tam toho chlapíka našel. A tvrdil teda, protože ho tam nenašel, tak pak říkal, že ten zaměstnanec tam nepracuje a že schválně prostě ten personál jako popírá to, že tam ten chlapík dělal, že ho jako kraje. Aha. Že ten hispánec tam jako dělal, že ten Kevin se ho jako pamatuje a že když přišel do toho klubu pak jako zpětně, tak už tam ten člověk nedělal a všichni tvrdili, že ho neznají. Zajímavý. No. Co se týká toho majitele toho klubu, tak ten nabídnul $15,000 za informace vedoucí k vyřešení té vraždy. To je dobrý teda, ale... Podle CBS News se poručík policie ze severního Miami, Michael Gaudio, domnívá, že vrahem byl někdo, kdo musel být velmi dobře obeznámený s tou průmyslovou oblastí, kde teda bylo nalezeno to tělo Pauly, nebo že třeba žil někde poblíž, protože zase se dostáváme k tomu, že vy, když ji potkáte v tom klubu, teď k něčemu jako dojde, vy ji třeba někde napadnete, nevím, pokus o znásilnění, cokoliv, zabijete ji, tak nemůžete jako jít random a spolíhat na to, že ji budete mít kde vyhodit. Jo. Ale zase je to 120 bloků. Co když těch 120 bloků jezdil a tu popelnici jenom hledal a pak na něj narazil, tak to tam vyhodil. Jakože to neznamená, jako já nevím, jako kdyby ji zahodil do skrytého kontejneru, který je nejblíž k tomu klubu někde jako v křoví, tak bych se jako bavila o tom, že znáš jako dobře to prostředí. Ale je jel dost daleko, co když jako ho hledal. Ten to je pravda, no. Ale je jako chápeš, ubělo 14 hodin mezi tím voláním, jakože ten kontejner hoří a tím zmizením. Takže jako, ale třeba jo, jako my jsme tam nebyli, samozřejmě Google mapy pomůžou, ale moc nám to jako nedá. Takže oni prostě tvrdí, že reálně si myslejí, že to musí být někdo, kdo znal tu oblast, protože by se pak vláčel jako náhodně a hledal nějaký kontejner. Je jako pravda, že zase jako, proč na to spolíhat, co když ho nepotkáš, co když ti zastaví policajti. Samozřejmě čím díl to tělo někde vozíš, tak tím větší je šance, že to skončí průšvihem. No, a co se týká nějaký informace, tak případ je stále nevyřešený. Co? No. A poslední články jsou z roku 2010 a tam došlo k tomu, že se rodina začala hádat, jak naložit s věcma tý Pauly. Takže prosím vás, ta Kelly, ta její sestra, řekla stanici Fox 2, že jejich matka Patsy se chystala prodat věci Pauliny, včetně červeného Fordu Mustang a rozsáhlý sbírky panenek Barbie. Takže se o to nějak dohadovali a ta sestra teda si ty věci jako zabavila, že nějakým způsobem se jí domohla. Že ona to chtěla jako vydražit, protože samozřejmě mrtvá modelka Playboye to táhne, že jo. A ta máma se hájila tím, že chtěla za ty peníze z těch prodaných věcí jako navýšit tu částku těch $15,000, co nabídnul ten klub. Jo. Aby jako přihodila, no a nakonec ta Kelly přihodila $14,000 navíc k té odměně, aby teda se někdo jako ozval. No a nemám žádný informace. A v jakým, že se to stalo roce? No, 20. To je hrozný. Hele, a nemohl to mít třeba prsty někdo, kdo je jako významnej a třeba víš postavený člověk? No proto to říkám, že jako můžeme si stokrát říct, že nepůjdeš s někým cizím nikam, jo? No. Ale když chceš být jako slavná a trošku jako ten show business máš jako načuchanej v nějakých nižších patrech třeba a potkáš někoho, kdo jako nevím, mohl to být třeba manažer slavných lidí, o kterým víš, že to je manažer slavných lidí, znáš ho prostě, nebo jste se potkali někde na nějakým večírku a on ti řekne, já jsem manažer tady prostě Lady Gaga, tak pojď se mnou. A v tu chvíli už třeba půjdeš. Ty brďo, no, tak to je...
No ale jakože nikdo nic neviděl prostě. To je hrozně zvláštní. To je hrozně divný. Hele, a o 10 let později střih. Máme tady update. To tady bude, ale to vám říkám, to tak bude. To se tak vždycky stane, protože na každou svini se voda vaří. Budeme to sledovat. Tak. A já pro vás mám ještě teda, než se vrhneme na fotky a na můj dotaz, tak dáme ano, tady, fotka. Já tady mám... Pátka, pesničky. Takže se rozplatila. Něco se starým pánem. To jo, tomu se dostaneme. Ale já teď pro vás mám příběh, o kterým informovali novinky.cz o rakouský seniorce. Nečetla jsi to? Že prosím vás... čtu teda z novinek CZ, jo. Bizarní scéna se odehrála minulé pondělí, je to článek z 19. února. Minulé pondělí odpoledne poblíž Korutanského Vilachu. 80-letou ženu tam na procházce podél řeky Drávě přepadl neznámý muž s nožem v ruce a požadoval, aby mu vydala všechny své peníze. Pak se stalo něco, s čím pachatel vůbec nepočítal. Jeho oběť byla tak šokovaná, že jí z očí vyhrkl slzy. Kromě toho žádnou hotovost sebou neměla, což lupiči taky řekla. Zloděje to podle serveru Hojte překvapilo a současně dojalo do té míry, že své plány náhle změnil, nůž schoval a odešel směrem k městu. Ještě předtím se ale stačil se svojí obětí rozloučit. Žádný problém, přeji vám hezký zbytek dne, řekl ženě. Cože? Přepadená, ale tak vstřícná nebyla a jakmile se zpamatovala, nahlásila vše policii. Bába ví. Pachatel byl podle ní muž ve věku 25 až 30 let, měl černý svetr s kapucí a černobílé sportovní boty. Tak to je popis, podle kterého 100% najdou. Kriminalisté mezi tím zadrželi jednoho podezřelého, ale v zápětí propustili, jestli se týkají všechny lidi chudák s černobílýma teniskama. Měl teplákovku a ušel. No, takže policisté v pátrání pokračují, ale přišlo mi to takový jako hezký. Je, to jo. Otázkou je, jestli ho dojalo to, že se paní rozplakala, nebo to, že neměla prachy, takže jí neměl co vzít, víš. No nic, ale to, mě to přišlo takový jako hezký, že pojďme si to jako to. No. Takže teď jdeme na fotografie, jo? Máme tady fotografie. Fotografie. Volejbal. Sport, viď? A tady máme Zuzku, ta slavila narozeniny, 27. Tady máme zločinu žrutku s Geňou. A tady máme pána ve vaně. Máme spoustu dotazů. Pána ve vaně, jak kouří doutník a nás sleduje na pračce. Ale počkej, ale má nalitý víno a zapálenou svíčku. A nás by zajímalo, pánové, jestli si běžně napouštíte, ten doutník je v pohodě, to si hulte, co chcete, ale jakože si nalijete víno a zapálíte si svíčku, jako když se sami v té vaně. Vy máte úplnou pohodě po večerech. Jestli jste takhle jako romantický chlapi, to jsme překvapení. Tady máme páreček v autě. Tady někdo vyhrabal kostlivce ze skříně na Vánoce. Tady máme krásnou zločinu žroutku v našem merču. S manželem posloucháme na pracovních cestách. Hezká slečna. Nebo paní, když už je to s manželem. Jestli je to její manžel teda, tak je to paní. To je nějaká... To je nějaký, vy jste nějaký psot. Tam je pejsek a tam je... Co to je? Nějaká... No jasně, divi. A vidíš, to vypadá jak... No takhle nechodíš Ústecký, jako na cvičák. Tady je Ústecký. Kinologů. No, ale má jako vysílačku a to, jo, to bude... brigád kinologů. To no. Jsou taky brigády kinologický. Ježiš, ale vy jste hezká, takhle se psem. Jako všichni. No tak jo, já mám tady ten dotaz, prosím vás. A vy, co jste tady za zločinem, goodbye. Já jsem totiž slyšela hroznou věc a potřebuji vědět, jestli je to pravda. No. Ale fakt to nemá nic společného se zločinem, jo? Říkal mi jeden známý, že slyšel bavit se dvě holky v tramvaji. A ta jedna vyprávila tý druhý, že jako už nikdy nechce mít sex se starým chlapem, že starý chlapy mají vrásčitý penis. A já bych chtěla vidět, jestli je pravda, že mají starý chlapy vrásky na penisu. To musí být hodně starý. Jakože taky si myslím, že to musí být jako hodně starý. Jakože fakt musí být ale hodně starý. No, no a tomu se jako dostáváme, jestli byste nám mohli jako napsat. Jakože no to musí být, já nevím, no. Jestli je to jako pravda. No, ne, ať neděláme jako referendum, že bychom to jako počítali s věkem. Jestli třeba dámy i pánové můžete mít zkušenost prostě s partnerem. Ale neposílejte nám ty fotky těch pindourů, jo? Ne. Já bych chtěla jako odpověď, aby jsme si rozuměli. Ve znění. Mám partnera, měla jsem partnera, spala jsem prostě s chlapem a měl vrásky na penisu a bylo mu tolik a tolik. Nepotřebuji slyšet, že v 50 je nemá. Ale pakliže máte zkušenost, že má, tak kolik mu bylo? Ano, ale jako málo který jako
No, já... Penis je jako vyhlazený. Já ani nevím, jako, co myslíš, jako vrásk? No, jako vrásky, tak jako někdo ho má víc povolený a má tu kůžičku víc narosenou. No, ale já jsem ale pochopila, že se jako bavíme jako o penisu jako už jako v pozoru. No, no ale jasně, tak někdo to má jako víc volnější, ten kabátek a někdo má... Dobře, ale to nejsou vrásky, ale... No. No, nebo holky nevěděli, ve čem jako mluví. Podle mě holky byly moc mladý. Jako takhle, kulky fakt padají. Jo, to ti fakt ten pytel padá. Jakože... Tak to je jako prsa, to chápeme. To bych řešila, ale to tohle... Jako funguje. Ne, mě by prostě zajímalo, ale podle mě to, jako nebavíme se o svraštělý kůži, ne, přece. Tak to je přece... Prostě já si myslím, že vrásky na pindělorovi nemáš. A když, tak je máš celoživotně. No já se bojím, že, no nevím. Ne, odpověste nám odpověste nám na to. Je to prostě potřeba mít, aby se viděl, do čeho budou. Já se strašně mluvám tady, já jsem dneska nějaká usprkaná. Usprkaná, ufňukaná Uršula. To jsem já. Takže hezky jsi to zakončila, děkujeme. No, ale ne, já to prostě v sobě držím a já bych potřebovala to vědět. Já mám chuť stáhnout kalhoty nějakému děrově na ulici teď, protože mě fakt zajímá. Ale... Ten agarc. Hele, jako takhle, my jsme třeba... Já bych se právě nechtěla dostávat do nějakých jako věcí. Jakože... Ne, to nebudu říkat ze svého intimního života, ale jo, to, že třeba když nám jako, mám jako kamarády kluky a hodně často, když jsme jako popíjeli, tak jsme si ze srandy pouštěli filmy pro dospělé. Jako nějaký... Že jste si ukazovali něco. Pindory, já jsem ukazovala, já jsem vždycky začala a oni pokračovali. Jsi ukázala svůj jako první a pak vždycky odstartovala. A vždycky jsme si pouštěli nějaké jako bizáry a nechutnosti jako filmy pro dospělé a hrozně jsme se u toho chichotali. A právě jsme se koukali tenkrát i jako na nějaký starší pány, který ale jsou ve věku jako třeba 76. To třeba no. A ten borec, kdybych ti vzala jenom toho pindura do ruky a dala vedle toho 35-tníka, tak nepoznáš rozdíl. Jenom prostě se liší velikostně. Já zkusím dát do Google. Mají starší muže vrásky na penisu? To mě nenapadlo dát to do Google. Počkej. Sexualita ve stáří. Pane bože. Jak chlapi stárnou? No, to je nějaký komplikovaný tady. Jak pomoci muži se erekcí? Zadej tam do Google starý penis. Ale já nechci vidět fotku. Dej tam ale... starý penis, ukaž to. No. Maruno, já nechci vidět starý penis. Starý penis. No, penis starého muže. Starý penis. Obrázky. Porno videa. No tak to ne. Co se stane mužům s penisem, když zestárnou? Blesk pro ženy. Počkej, nejviditelnější jsou samozřejmě vnější znaky stárnutí, těm se nevyhne ani penis a vagína. Je to prostě z článku, teda Blesk pro ženy. Píše ho Gabriela Rérichová. Já prostě, aby bylo jako jasno. Tak a teď tady. Čím je muž starší, jasně, spermie, jasně. Pokud chcete sex s vaším kamarádem, podívejte se na pravidla takového vztahu. To mi to nabízí hezky věci. Pubické chloupky. Řídnou chloupky, jo. Aha. Močové cesty. Barva. Díky, ježišmarja, prosím vás, jestli vám pod 15, už to neposlouchejte. Díky prokrvení má horní část penisu, neboli jeho hlavička, růžovou barvu. Jelikož se ve stáří vše prokrvuje trochu hůř, růžová barva mizí. To, jak penis vypadá, mohou změnit i kila navíc, která mnoho mužů v těchto letech nabere. Jakože se opticky zmenší. Zabarví jinak. No ale zmenší se taky, teď to tady čtu. Bohužel je to tak. Penis se mužům po 60 zmenšuje. Cože? Stane se to, protože krevní oběh, žíly a tepny už nejsou to, co bývaly. A teď vás má jímat ten děs, pokud máte chlapce akurátníka, tak bude podmírák po 60. Počkej, stane se to, protože krevní oběh, žíly a tepny už nejsou to, co bývaly a s nižším prokrvením pak dochází i k zkracování penisu. Ne. Stárnutí má vliv i na topořivá tělízka. Jejich snížená funkce souvisí se zjizvením kožní tkáně v komorách, v níž se nacházejí. Takže v obrázkách nic nevíme, ale zmenší se mu penis. Takže tím, se, horší, pojďme, tím se pojďme rozloučit a vy si to dáme přeberte, jak chcete. A užívejte, dokud to jde. Po 60 se to změní. Tak pa. Tak pa. Thank you.